je papež František křesťan? Křesťané nosí na krku kříž na památku umučení ukřižování Ježíše Krista. Ukřižování bylo ve starém Římě obvyklým hrdelním trestem. Člověk byl přibit za ruce a nohy na dva skřížené trámy s roztaženýma rukama, poté byl kříž i s odsouzencem vztyčen, často u cesty tak, aby trestanec umírající pomalou, bolestivou smrtí byl ostrašujícím případem pro kolem jdoucí. Nyní si pozorně prohlédněme křížek, který nosí takzvaný svatý otec. Na první pohled je patrné, že se nejedná o křesťanský symbol. Postava na kříži nemá roztažené ruce, místo toho vidíme na příčném trámu jakési spletence a postava má jasně ruce skřížené na hrudi. Tohle v žádném případě není zobrazení Ježíše Krista. Mnohem více připomíná figura na kříži starověkého egyptského boha Osirida. Bůh podsvětí Osiris byl zobrazován s rukama na hrudi, v nich střímá důtky a berlu, mající na hlavě korunu, mitru, ozdobenou posvátnou kobrou. Dalším znakem je vous a často bývá zobrazován jako mumie, jelikož byl dle egyptské mytologie zabit svým bratrem Setem a následně svou manželkou, sestrou Isis, přiveden zpět k životu. Z mrtvých stání je pro tohoto boha typické. Osiris, nebo také Usir, byl spojován s posmrtným životem. Božská trojice Osiris, Isis a Horus patří pravděpodobně k nejdůležitějším kultům starého Egypta, což dokládá mnoho nalezených spodobnění této svaté trojice. Na tomto sousoší je syn Osirida a Isidy Horus vyobrazen jako malé dítě. Nelze si nevšimnout nápadné podobnosti s pozdějším zobrazováním Madony s Ježíškem. Pakliže připustíme, že Jorge Mario Bergoglio není křesťan, je mnohem jasnější pochopit, proč propaguje jednotu s islámem a odsucává Mohamedánům nohy, ačkoliv tím za to zjevně opovrhují. Popravdě řečeno, nejen současný papež, ale již papež Karol Vojtila alias Jan Pavel II. Byl přítelem islámu. Tady ho vidíme ochutnávat zelený Korán. O co jim jde a k čemu vše směřují? Cílem takzvaného nového světového řádu je celosvětové globální sjednocení všech zdrojů. Cílem satanistů je vytvoření jednoho světového náboženství, jedné světové vlády a jednotné masy lidských otroků. Přestaňte krmit svoje otrokáře, přestaňte si platit svoje vlastní vrahy. Bez vás a vašeho strachu nemají tito satanovi líbači noh nejmenší šanci na úspěch. Informujte své přátele a nebuďte lhostejní.